Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Jana. Ježíš řekl zástupům: každý, koho mi dává Otec, přijde ke mně. A kdo ke mně přijde, toho jistě neodmítnu, protože jsem sestoupil z nebe. Ne, abych konal svou vůli, ale vůli toho, který mě poslal. A to je vůle toho, který mě poslal, abych neztratil nikoho z těch, které mi dal, ale skřísil je poslední den. Nebo to je vůle mého Otce, aby každý, kdo vidí Syna a věří v něho, měl život věčný. A já ho skřísím poslední den. Slyšeli jsme slovo Boží. Jako lidé máme různé věci, různé rozměry našeho lidství. Máme tělo, city, máme paměť, máme rozum, máme vůli a máme také touhy. Toužíme, přejeme si. Máme nějaké sny. Máme přání, jak bychom si představovali, aby to šlo, aby to bylo, aby se to vyvíjelo. Jak pro sebe, tak pro druhé. Když máme někoho rádi, tak i k němu směřují naše touhy, aby se uzdravil, aby se měl dobře, aby se mu nic špatného nestalo. Je to vlastně zajímavá věc, že jsme lidmi toužící. To znamená, stojím nohama na zemi v tomto okamžiku, ale zároveň vnímám, že můj čas se někam dál a toužím o to, aby to šlo dobrým směrem. A zajímavé je, že když se Bůh stává člověkem Ježíši Kristu a Ježíš chodí po naší zemi, tak dost často se dotýká nejenom našeho těla, nejenom našeho rozumu tím, že nás to učí, ale také pečuje o naše touhy. Dost často, když se s někým setkává, tak se dostává, toužíš potom, co si přeješ. A když potom udělá nějaký zázrak, tak ho uzavře takovým zvláštním způsobem. Když třeba uzdraví slabého, tak mu řekne, tvá víra tě uzdravuje. A my si možná můžeme říct, jak to, když ho uzdravil Ježíš, právě proto přišel, aby nás uzdravoval, jak to, že ho uzdravila jeho víra. A zase Ježíš to znovu a znovu říká, ano, uzdravil tě můj dotyk, ale tvá víra u toho nějak byla, a to tedy velmi širý způsob. A když to teď vztahneme na dnešní svátek, tak já přesně nevím, co se děje v těch chvílích, kdy stojíme u hrobu našeho blízkého. Možná ani nevím přesně, jak má vypadat naše modlitba za zemřelé. Ale zdá se mi, že modlitba za zemřelé by mohla, možná je, plná touhy. Touhy po věčném životu. Že je plná víry a naděje. Že ten můj milovaný, milovaná, že tam, Bože, prosím, je u tebe a ty se o ní postaráš. A podobně jako víra těch lidí v evangelii, když Ježíš dělá zázraky, tak i naše víra, když přicházíme k hrobům našich blízkých, tak jak kdyby ten zázrak vzkříšení dávala do pohybu. Jak kdyby Ježíš, ne, že to potřebuje jako nějakou nezbytnost, ale spíš, že to potřebuje jako lásku, že chce nás potřebovat. Chce potřebovat naši víru, chce potřebovat naši přímluvu za zemřelé, aby tím rostla naše touha po životě, aby se tím nějak osvědčovala a tím, jak kdybychom rozkoukávali ten zázrak, aby se věčný život mohl dávat do pohybu. Jdi tvá víra tě uzdravila. Jdi tvá víra pomáhá skřísit tvá nejbližší. A hlavně skřísí také tvoji naději ve věčný život. A tak, až teď, nebo když teď stojíme
častěji než kdy jindy během roku u hrobů našich blízkých nebo na ně vzpomínáme třeba doma, když si o nich vyprávíme, tak zacítíme naši touhu po životu. Pro sebe i pro ně. A tím nějak převrátíme modlitby, Pane, chci, aby byli, aby žili plnost. A tak je svěřují. Stejně jako ten malomocný nebo ten svatý si nemůže vrátit sám, nemůže se pohnout, nemůže se postavit na nohy. Já je podobným způsobem nemohu probudit, ale mohu toužit. A ta touha není něco malého, je to něco velikého. Ježíš na ní čeká, podněcuje jí, přesuje jí a nějakým způsobem v tvorbě proběžení věčného života naše víra, naše modlitba za zemřelé pomáhá. Asi není třeba řešit přesně jak, ale pomáhá. A tak, až nad těmi hroby stojím velmi jednoduchou modlitbu, která tu za touhu vyjadří. A až to třeba vyjádřím taky tím, že tam dávám hezký den, že odstoupuji tím, že zapalu svíčku. Pane, prosím, dej, aby žil šťastný, aby žil věčný. Tak, a druhá rovina, kterou bych rád otevřel, zkusnou udělat takový pokus, to nic s tím nenapadlo, tak nevím, jestli ještě si to sám musím domyslet. Když vzpomínáme na naše zemřelé, tak to je minulost. To je něco v dějinách. Třeba nedávný, ale je to něco, co bylo. Ale to je takový malý zázrak. Naši předkové, naši drazí zemřelí, už jsou tedy už ve věčném životě, tak jsou naší budoucností. Najednou se z minulosti vlastně stane naše budoucnost. My k ním směřujeme a my se s nimi znovu hledáme. Uprostřed toho je naše přítomnost, když se to nějak děje. Takže to ukazuje krásně na relativitu času, na to, že minulost se proměňuje v budoucnost, ještě jednou, to znamená, já vzpomínám na naše zemřelé, vzpomínám na to, co jsem s nimi žil, ale na druhou stranu věříme tomu, že oni nějak patří do naší budoucnosti. Že oni jsou tam, kde my teprve budeme, že nás nějak předešli nás ve smrti, říkám. Takže tam, kam já teprve dožiju, tam oni už jsou. A říkám to, protože myslím, že nám to krásně rozvlní čas, tu naši časovou osu. A trochu to zpochybní takovéto naše chápání věčnosti jako dlouhého trvání. Věčnost není miliarda. Myslím si, že to je dobré to opakovat, protože pak se mi zdá, že vlastně po té věčnosti moc netoužím, protože miliardy let kouká veliká nova. I takovéto naše situace, věčné odpočinutí, lehké odpočinutí, já tomu rozumím v momentě, kdy ten člověk odchází po dlouhé nemoci, ve stáří, v únavě. No jo, jenomže náš život, křesťanské pojetí života, právě počítá s tou touhou, jak jsme tam mluvili v té první rovině. To znamená, my chceme žít, my se chceme radovat. A tady si myslím, že nás vlastně věčnému životu učí děti, svojí neposledností, učí mládež a dospívající, učí lidé středního věku, když se teda opravdu jako do něčeho umí zakousnout už té zkušenosti. Ano, a ve státí možná to trpělivostí, ale rozhodně to nejde do nějakého náš život, neustí do nějakého nevidného rizika, ale do věčného vodopádu, spíš nebo do věčného vyvrcholení, do věčného teď, do věčné radosti. A kdykoliv už jsem tady strháván životem, kdykoliv to tady žije, když někam vejdeme a řekneme, tady to docela žije, tak to je cestou věčného života. Cokoliv je z dobra, z lásky, ze škod a zkrátka, tak tam už nějak máme cestu věčného života. Ten náš koncept není takový, že my tady čekáme a to hlavní přijde po smrti. Ani taky ne to, že teda hlavně žít tady, protože tam už to potom bude jenom takové
nesmysl. To je taky ten židovský šelouč. Země stínu, kde už vlastně nic moc zajímavého není. Nějak tam jsme, ale ano, ve věčnost. Věřím, ale jakože bych se na to úplně přišel. Ježíš to propojuje, on říká, Boží království už je mezi vámi. To znamená, já kdykoliv dělám něco dobrého, miluju, raduju se, ten vášnivý, pokud to jde z lásky a dobru, tak už to vlastně prolamují ten čas a už do té budoucnosti. Tak to myslím taky, že je dobré mít nějaký vědomí. Jestli to vlastně představuje, vede moje smrtelnost, tím pádem vede k tomu, aby žil pokání. Já nemusím mít strach, jestli se dostanu do nebe. Já jsem se dostal do nebe Ježíšovi krví, se vším pořádně. Naplno radosti, ve svobodě, kreativitě, dětodnosti. To je vlastně křesťanství, co jsou životě. Dokáží. Tak ty to bylo rozměrem svěl, slavují svou sebou jedností si spoutat svůj a vezmeme na konci touhy a víra se říkáme, víra dlouho požiju tomu, že žít si na zdravé konceptu a potom vstupovat do nás života. To je nepočekat. Teďka někdy tady a tak